Dobře, Lepkan mě pozve. Lepkan vytvoří hru, to je jeden z mála lidí, kterým tady nějak věřím. Mimochodem, bych chtěl veřejně poděkovat Lepkanovi. Je to poslední donate a jako nejvyšší donate. Tyhle, Lepkane, děkuju. Lepkane, můžete odebírat také Lepkan World. Opravdu ti, Lepkane, děkuju. Tyhle, top donate normálně, top donate. Nejvíc top donate normálně, Lepkane, fakt jako já nevím, co mám říct. Tyhle, já to asi lidem ukážu, já prostě tyhle, takovýhle donate jako není vidět. Nebo to se jen tak jako nevidí, jo. Já to ukážu. Protože jako já nevím jako jak bych mu poděkoval, že jo. To prostě. Tady musím nějak, počkej, já jsem to měl otevřený, jsem tady měl tento. Jsem tady měl to. Odběr. No počkej. Jo, tady ten browser. Tady kon mám na tom. 861 odběratou, děkuju. A tady mám na tom, na té liště, jo. Se to musím zvětšit pořádně. Vám to ukážu, aby se to viděli, protože ty vole, Lepkane, takovýhle donate. Se nevidím, u youtuberů tohleto, ty vole, fakt jakože neviděl jsem takovýhle donate, to je prostě mazec. Podpořte Lepkana, on tam třeba taky hodí nějaký donate, ty vole, já nevím, pak si můžete koupit třeba bávo nebo vilu. Já vám to ukážu, ty vole, včera jako fakt top donator a nevím, co víc tomu říct, prostě podívejte se na to. Prostě Lepkan, děkuju, Lepkané, ty vole. Lepkan včera dal donate 5 korun, je to top donator, no mé, je to top donator. Já nevím, jak dlouho tohle to vydrží, protože to je jako, ty vole, já nevím, to prostě, to je, já nevím, co bych tomu víc řekl prostě. Děkuju, Lepkané, jsi top donator. Nevím, jak bych se ti odvděčil, tohle to přece není možný. Jak ty vole, takovýmhle způsobem můžeš ty lidi odměňovat, jo? Jak jsi prostě štědrý, já to nechápu. Já taky jsem nebyl takhle jako, nebyl jsem taky takhle štědrý, jo? Ale jako fakt, ty vole, neskutečný. Děkuju, takže poděkujeme Lepkanovi, že podpořil tady ten YouTube kanál nebo celou mou tvorbu, jo, úplně jsem nečekal. Teď můžu být zase měsíc v pohodě, že nemusím se snažit o něco, já to dám už pryč, to dám zase to tadyhle, protože jako já jsem to musel ukázat, protože vy byste mě nevěřili. Jste mě nevěřili, že jako Lepkan je takhle štědrý, takže wow. Děkuju, Lepkané. Teďkom přijmu tvoji hru a jdeme na to. Mohl bych vzít i mimochodem, kdo by to nepochopil, to byla recese. No.